My se tady hloupeme, do teďka si čeho nadrý sluníčko, teďka mi se zatáhlo. Jsme pořád každý den skoro na klouzečkách a na houpačkách. Dáme táta s malou a s Myšelkou. Už nemůžeme. Tak pojď, Myšelko, pojď soupat se mnou teď. A mám tady boží slovo. Kvůli tomu to dělám, že i na klouzačkách mám Bibli svatou. A chci přečíst tohle. Jako Mojžíš vyvýšil hada na poušti, tak musí být vyvýšen syn člověka, aby každý, kdo v něho věří, měl život věčný. Je tady jasně napsáno, že každý, kdo věří v Krista, bude mít život věčný. Neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Je jasně napsáno, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul a měl život věčný. Ta pravda je v Kristu Ježíši, život věčný je v Kristu Ježíši. Neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby se soudil, ale aby skrze něj byl svět spasen. Tohle je hrozně důležitý, protože, a tady je pokračování, je každý, kdo uvěří v Pána Ježíše Krista, pro ně není odsouzení, ale pro ty, kteří ho odmítnou, jsou propadli nutně soudu, je to napsáno. Jedu dál. Kdo v něho věří, není souzen. Kdo věří v Krista, není souzen, je to napsáno. Kdo nevěří, již je odsouzen. Tam už není, tam je to hotovo. Kdo nevěří v Pána Ježíše Krista. Neboť neuvěřil ve jméno jednorozeného Syna Božího. Nevolat, nikdo nevolat. Tak, budu pokračovat. Teď bylo zase voláno. Musela odmítnout. Soud pak je v tom, že světlo přišlo na svět, ale lidé si zamilovali více tmu než světlo, protože jejich skutky byly zlé. Tady je jasně vidět, že ten soud je soud pro lidi ve chvíli, kdy ty lidi odmítnou Krista, protože si zamilovali více tmu než světlo, více hřích nežli Boha. Bůh jim dává šanci obrátit se k němu, poslal tady syna, aby zemřel za jejich hříchy, a kdo to nechce, tak je odsouzen, to je napsáno. Soud pak je v tom, že světlo přišlo na svět, ale lidé se zamilovali více tmu než světlo, protože jejich skutky byly zlé. Je to jasný, je to spravedlivý, protože každý máme svobodnou vůli, můžeme se rozhodnout, a ty, kdo přijmou Pána Ježíše Krista, pro ně je tady napsáno, že není žádné odsouzení, a pro ty, kdo ne, propadnou soudu. Neboť každý, kdo dělá něco špatného, nenávidí světlo a nepřichází k světlu, aby jeho skutky nevyšly najevo. Je vidět, že lidi, tady je napsáno, neboť každý, kdo dělá něco špatného, nenávidí světlo. Nenávidí světlo a nepřichází k světlu, tudíž nechce přijít tomu světlu. Nenávidí ho prostě a nechce přijmout Ježíše Krista, aby jeho skutky nevyšly najevo. Kdo však činí pravdu, přichází k světlu, aby se ukázal, že jeho skutky jsou vykonány v Bohu. Ano, pojď, Miriko, pojď. Co ty? Táta tam hoppe, pojď, Milinko. Co je zas? Takže já jdu, ještě to z toho dopřečtu. Můžu tady dětem se pořád jenom na opačka. Tady už to... Milinko.